Jako obvykle, i tentokrát začneme s nějakým dvojkovým číslem. Bude to číslo 0, 0, 1. Ve dvojkové soustavě. Teď vy se na to podíváte a řeknete si, no v desítkové soustavě je to jednička. Jenomže co když tentokrát je to jinak? Co když jednička na prvním místě znamená zautočit, jednička uprostřed znamená čekat na další rozkazy, jednička na konci znamená stáhnout se a v případě, že jsou v tom čísle dvě nebo více jedniček, tři, tak to neznamená nic, je to jenom na zmatení nepřítele. Teď v takové situaci samozřejmě bude velmi důležité psát tady ty úvodní nuly. To znamená vždycky přidat tři dvojkové číslice. Abychom se posunuli dál, řekneme si, že dvojkovým číslicím se dost často říká bity. Je to zkrátka binary digit, dvojková číslice. Bit je dvojková číslice. A tím se dostáváme k tomu, že někdy je hodně výhodné si pomocí bitů dvojkových číslic zapisovat i jiné věci než jenom čísla. Jako 10, 50, ale třeba bychom si chtěli uložit takové písmeno A. Nebo, já nevím, takovýhle trojúhelník. A, to je čtverec. Takovýhle čtverec. A ještě spravím tohle. A, skoro čtverec. Takovýhle trojúhelník. Tak. Abychom to byli schopni udělat, potřebujeme nějaké kódy. To znamená postupy, jak do dvojkových číslic zakódovat všechno možné. S jedním kódem už jsme se seznámili. Víme, jak pomocí dvojkových číslic vyjadřovat čísla. Ale nedovedeme vyjádřit každé číslo. Už zvládáme celá čísla, jako tady. V minulém videu jsme si ukázali, jak pracovat s čísly desetinnými. Ale ještě jsme si neukázali, jak pracovat se zápornými čísly. Tak to pojďme napravit. Tak nejdříve se musíme domluvit, jak budeme jednotlivá čísla od sebe oddělovat. Případně jednotlivé znaky, jednotlivé trojúhelníčky. Existují v podstatě dva základní přístupy. Jeden je, že si zvolíme nějakou sekvenci dvojkových číslic, které slouží jako oddělovač. Jenomže pak musíme zajistit, aby se v té přenášené informaci, kterou ten oddělovač bude oddělovat, ta sekvence oddělovače nikde nevyskytla. To je u dvojkových číslic docela nevhodné. U dvojkových čísel docela nepoužitelné, protože chceme být schopni každé kombinaci bitů přihodit nějaký význam čísla. Tak další možnost, jak to udělat, je říct si, že si ty dvojkové číslice budeme dělit po trojcích, pěticích, osmicích nebo dva třicetících. A každá takováhle skupina bude představovat jedno číslo. Takže to se dá znázornit třeba takhle. V tom počítači nebo na papíře nebo kdekoliv. Máme takhle nachystané místo. V tom místě bude pět přihrádek, takže takto. Pět proto, abych se tady nemusel psát s deseti nebo třeba dvaceti číslicemi, takhle to bude kratší. A v každé téhle z té přihrádce budeme moci umístit jednu dvojkovou číslici, jeden bit. A tohle bude mít nějaký význam. Kdybychom chtěli, aby to mělo význam celého dvojkového kladného čísla, tak není problém. Prostě omezujeme se zde na pět dvojkových číslic, to znamená, kolik můžeme vyjádřit různých kombinací stavů. Tak na prvním místě může být buď to jednička nebo nula. To znamená, zde máme dvě možnosti.
Tady může být taky jednička nebo nula, takže pro každou z těchto dvou možností máme zde zase další dvě možnosti, co zde může být. Tak pokračujeme dále. Takže se dostáváme ke 2 na 5, což je 32. To znamená, že máme celkem 32 možností, jak něco zapsat do těchto 5 přihrádek. V případě, že by to byly celá kladná dvojková čísla, tak jaká čísla můžeme vyjádřit? 0, 1, 2, 3, 4, 5 až 31. To je důležité dávat pozor. Jedno z těchto čísel je 0, to znamená nejvyšší číslo, které jsme schopni takto uložit, je 31. Tak. Kdybychom chtěli uložit desetinné číslo, tak to je trošičku složitější. Většinou se to dělá tak, že se to číslo zapíše v úplně jiném formátu, než jsme si to psali doposud. Z tohoto důvodu se tomu budeme věnovat až v některém dalším videu. A místo toho se tentokrát podíváme na čísla záporná. Teď. Existuje několik způsobů, jak vyjadřovat záporná čísla. Několik kódů. Každý má svoje klady a každý má svoje zápory, takže se seznámíme postupně se třemi z nich. Nejdřív to tady trošku přeuspořádám, abych měl místo. Ups, s tím nehnu. No, whatever. Hnu. Pojď. Tak, pěkné. Teď. První kód, kterým se budeme zabývat, je takzvaný přímý kód. Tak si to napíšeme. Přímý kód. Máme těchto z těch 5 přihrádek pro to naše jedno číslo. Tentokrát to bude celé kladné nebo záporné číslo. A budeme muset vyřešit několik problémů. První bude, jak vyjádřit, jestli je to číslo kladné nebo jestli to je číslo záporné. Ve všech třech kódech, o kterých se budeme bavit, se to dělá takto. První bit se prohlásí za bit znaménkový. To znamená, v případě, že je ve znaménkovém bitu 0, toto číslo je číslo kladné. V případě, že je ve znaménkovém bitu 1, tak toto celé číslo bude číslo záporné. Teď k čemu to vede? Vede to k tomu, že pro vyjádření vlastní hodnoty čísla nám už zbyly jenom 4 byty. 4 bity. To znamená, že se nám na polovinu snížil počet stavů, které jsme jakoby schopni zapsat. To znamená, i ten rozsah bude menší, nebude to, nebo v absolutní hodnotě bude menší. Nebude to od 0 po 31, ale bude to třeba od 15 po 15. Přesně od 15 po 15 v přímém kódu. Protože když tady budeme zapisovat číslo v přímém kódu, řekněme, bude to minus 4. Tak jak zapíšeme minus 4? No. První bit bude bude jednička. Bude nastaven na 1, ten znaménkový, protože je to záporné číslo. Takže 1. A teď. V přímém kódu do něj se převádí tak, že vezmeme kladné číslo a přidáme k němu 1. To znamená, že to bude ta 1, co přidali jako, že je to záporné číslo. Teďka na těch zbývajících 4 bitech zapíšeme kladnou 4. Kladná 4 to je 0, 0, 1. To znamená, že to bude 0, 1, 0, 0. 0, 1, 0, 0. 2 na 0, 2 na první, 2 na druhou je 4, ano.
Takže toto je minus 4 v přímém kódu. Zkusíme si převést nějaká čísla z... No, převést, vyjádřit nějaká kladná dvojková čísla v přímém kódu, jakoby ta jejich příslušná záporná. Takže když si napíšeme 5 v desítkové soustavě, 4 v desítkové soustavě, tak to je ve dvojkové soustavě 1, 0, 1. To znamená minus 5 v přímém kódu, to bude 1, teďka to jsou poslední 3, takže tady bude 0 vycpávka, 0, 1, 0, 1. Tak třeba minus 1, už ani nebudu rozepisovat, tak vypadá plus 1, tak minus 1 vypadá 1, 2, a omlouvám se, to záporné číslo, takže záminkový byt bude nastavený na 1. 0, 0, 0, 1. To je minus 1. Jak vypadá 0? To je prostě 5 nul. 1, 2, 3, 4, 5. Co když toto číslo převedeme, nebo si je vyjádříme, jakoby to záporné, minus nulu. No, nastavíme znamenkový byt na 1 a další byty necháme, jak byly. Si můžete říct, k čemu je nám to dobré, že můžeme vyjádřit minus nulu. A minus nulu, to je nula. Teď je to nula. K čemu je nám to dobré, že můžeme vyjádřit nulu a minus nulu jako dvě různá čísla v přímém kódu? No, to je spíš nevýhoda. A přímý kód má spoustu dalších nevýhod. Třeba pokud chceme provádět aritmetiku. Vezmeme si minus 5 plus 1. Jak to dopadne? Minus 5 je 1, 0, 1, 0, 1. Budeme k němu přičítat plus 1, to znamená takovéto číslo. A teď, jak chcete ten výpočet provést? Jak to chcete zařídit, abyste se nějakým rozumným postupem dostali ke správnému výsledku minus 4, to znamená tady? No, takový postup v podstatě není. Pokud byste začali sčítat normálně, dostanete se k výsledku 6, minus 6, protože vlastně tady se přišla ta 1, 0, přenos 1, 1, 0, minus 6. Prostě neexistuje rozumný postup, jak tady provést aritmetiku, aby vyšla nějak normálně. Takže kromě toho, že máme kladnou a zápornou nulu, máme ještě problém s počítáním. Čili přímý kód uhádli jste, to se opravdu v současných počítačích nepoužívá. Ale je dobré vědět, že něco takového existuje.